Dobrý večer, já vás všechny vítám v knihovně Václava Havla a zároveň také vítám všechny, kdo nás sledují na sociálních sítích a na Havel Channel. My jsme se tady dnes všichni sešli, protože fenomén Kosatík zas udeřil a vydal knihu Česká inteligence současnosti. Já nevím, jak na vás, na mě, kdybych nic netuše šel kolem knihkupectví a spatřil tenhle titul, tak by na mě zapůsobil až provokativně. Spustil bych v sobě všelijaký mlýny, zřejmě nějaký frustrace, možná takový už boomerovský nebo celoživotní, a říkal bych se inteligence, jako co to vlastně je a kdo to tam teda je na tom Kosatíkově seznamu, a to, že tam je napsáno současnosti, to by mě možná rozběsnilo úplně ze všeho nejvíc. Ale zároveň by mě to ponouklo k tomu, do toho knihkupectví jít. Nevím jak vás, ale zajímá mě, co tedy naše dnešní hosty. Protože mimo stvořitele knihy Pavla Kosatíka, je tady filozof Petr Fischer, je tady s námi další filozof, Václavé, můžu tě tak oslovit? Určitě jo. A do třetice je tady s náma filozof, taky potles. Protože Václav je zároveň autorem předmluvy. A taky je tady filozofka Tereza Matějčková. No a myslím si, že můj začátek bude velmi vhodný, protože já tu harpunu dotazu spustím do protisedícího Petra. Petře, my jsme tady spolu seděli, už když jsme uváděli první díl. Já jsem přesvědčen, vím to, že si oba dva díly pečlivě pročetl, a zajímalo by mě, jak ten druhý navazuje podle tebe a zda navazuje. Tak no, určitě navazuje, tak je to vlastně, a to je zajímavý. Ta kontinuita, to je něco, co tady v té zemi strašlivě chybilo, nebo chybí, aspoň teda se to říkalo po roce 89. A tohle je vlastně kontinuita, která je naznačená velmi silně a velmi přesvědčivě, takže nebylo to těch posledních, já nevím, x desítek let nějaké mrtvé období, ale dokonce ta inteligence byla pracující inteligence. Ona docela pracovala, což je hezký. Tvořila, prostě přemýšlela, psala knihy, diskutovala, což je něco, co ta společnost asi hrozně potřebuje. A možná, že to, jak tě vyděsil ten název, nebo že bys, kdybys to jako takhle viděl, tak to možná z toho pramení, že máme pocit, že to nějak vlastně možná už ta společnost nepotřebuje, nebo že něco takového jako inteligence tady už vlastně neexistuje. To je vlastně docela dobrá reakce a já si říkám, že je fajn, že tahle knížka vyjde, protože právě ukazuje tu kontinuitu toho přetrvávajícího myšlení, tvoření v téhle zemi, která asi právě proto, možná nejenom právě proto, samozřejmě i díky tomu, není úplně ztracena. Můžu předat mikrofon tady Václavovi? Já si myslím, že je to vhodné. Protože jak jsem říkal, Václav Němec je autorem té předmluvy a Václave, ty tam právě hodně se samotnému tomu slovu inteligence věnuješ. No, tak ve mně to vyvolalo trochu podobné pocity jako v tobě, že když jsem viděl ten název, tak jsem si nad tím, taky mám to v popisu práce jako filozof, jsem si nad tím začal klást otázky, jestli vůbec ten název je vhodný. Já myslím, že já jsem hlavně nevhodný jako autor předmluvy, protože já jsem byl takový opovážlivý, že jsem tam navrhoval název, změnu názvu té knihy, když pak jsem uznal skromně, že není tohle úlohou autora předmluv, takže jsem to nakonec vzal zpátky. Ale ano, jako ten už samozřejmě, že ten název sám dráždí o sobě, jo, protože zvláště já se zabývám dějinami antické a středověké filozofie a ten pojem inteligencia vlastně původně znamenal nějakou vyšší schopnost myšlení, že jo, která ještě převyšuje racionalitu, tu běžnou rovinu toho racia, nebo dokonce označoval i potom v těch středověkých mystických textech nějakou schopnost mystického zření.
A když člověk sleduje peripetie toho vývoje vlastně toho slova, tak mně se zdá, že to slouží skoro jako jakési zrcadlo. Všechny ty metamorfózy v něm se odrážejí možná i jako proměny lidstva a lidské společnosti od té antiky až do současnosti. Samozřejmě, že ten název navazuje na tu tradici, která pochází zhruba z poloviny 19. století, kde teda se ujal to označení jako označení pro nějakou sociologickou vrstvu nebo skupinu. A od té doby vlastně se to takhle používá. Samozřejmě to slovo inteligence a tady s autorem předchozí předmluvy se musím shodnout v tom, že vlastně v tom slovu je určitý zmatek, protože vlastně my dneska to slovo používáme v takovém vlastně velmi vágním a širokém slova smyslu, že jo? A myslím, že dneska lidé mají hodně tendenci chápat ten termín inteligence předmětně. A vlastně některým lidem to tak jako splývá dokonce s činnostmi mozku a máme to velmi oblíbené spojení testy inteligence, což vlastně sugeruje velmi nesamozřejmý, ale zároveň pro moderního člověka velmi příznačný předpoklad, že inteligence je něco, co se dá měřit. A tohle všechno podle mě v tom slově inteligence je, jo, a to jsou všechno konotace toho slova. A ta moje opovážlivost největší asi v té předmluvě je, že jsem si tam odvážil připomenout to rozlišení Patočkovo mezi inteligentem nebo intelektuálem a duchovním člověkem. A mně se vlastně nakonec zdá, že většina těch postav, které jsou zařazeny jak do toho prvního, tak vlastně i do toho druhého dílu, takže možná víc odpovídá tomu pojetí duchovního člověka v Patočkově smyslu. Protože vlastně to, co spojuje ty postavy, když jsem si kladl tu otázku, jo, protože to jsou velmi rozmanité postavy, že jo, od historiků, sociologů, přes kněze, teology, až po spisovatele, filozofky, kulturní, různé kritiky, teoretiky a tak dále, tak se mi vlastně zdálo, že to je právě takový to vědomí nesamozřejmosti, který zdůrazňuje Patočka, že patří k tomu duchovnímu člověku. To vědomí, který brání člověku, aby bral věci jako dané, jako hotové a aby si nad nimi kladl kritické otázky a aby právě z toho vědomí nesamozřejmosti otevíral nějaké nové obzory. A to se mi zdá, že vlastně většina těch postav tam splňuje. A je to právě tahleta. Možná jsou tam výjimky, já nevím. Jedna tam asi bude. Václav, musí být duchovní člověk chytrý? Chytrost, myslím, že není dobrý slovo. No. My máme takovýto tradiční slovo, je moudrost. Já myslím, že moudrost je asi lepší, ale mně hlavně připadá jako takovou jako základní charakteristikou toho, co Patočka charakterizuje jako duchovní člověk, že to je člověk vlastně nonkonformní v nějakém smyslu, že prostě myslí proti proudu, že myslí proti srsti a nebo i jedná proti srsti, protože řada těch postav nejsou jenom myslitele, ale jsou to veřejně činné osoby a je to nakonec to, co řadu z nich, teda ne tady ty současné, ale zejména ty starší, často už nežijící, přivedlo do nějakého konfliktu s těmi režimy, ve kterých žili. Protože já myslím, že takovou vlastností nikoli snad inteligenta, ale duchovního člověka je právě, že se těm poměrům nepřizpůsobuje. Ale že často jim jako nastavuje zrcadlo kritické. A to se myslím potom zvláště v poměrech těch totalitních režimů se projeví zvlášť, že vlastně taková ta nepřizpůsobivost, řekněme, a neschopnost nebo neochota přizpůsobit se poměrům, že se pak nakonec nutně vyústí v nějaký střet s těmi poměry a s tím režimem. Proto si taky myslím, že právě já jsem tam do kontrastu s tím duchovním člověkem postavil toho člověka, který naopak jako tyje z těch poměrů, a který se jim snaží přizpůsobit a pak se teda taky snaží bránit samozřejmě, protože jejich součástí
A samozřejmě, že ten inteligent nebo snad duchovní člověk se zákonitě ocitá v konfliktu s tímto typem lidí. A to pro mě je třeba taky poznávacím znamením toho duchovního člověka. Já jsem, přiznám se, že jsem ještě všechny neprotestoval. Ty osoby neprošly ještě tím testem ne inteligence, ale duchovnosti teda v tomto smyslu. Ale myslím, že pro mě je to vlastně důležitá známka mnoha těch postav, které tam jsou, jejich osudy a jejich myšlení je tam zaznamenáno. A jejich často právě, myslím, že výrazným znakem je, že ty jejich charaktery byly taveny prostě v tyglíku těch totalitních režimů. Protože já to poslední věta, protože si myslím, že právě pro toho duchovního člověka jeho známkou je, že jeho identita, integrita se netvoří tím, že přijímá sebe a věci jako dané, ale že je právě posouvá dál někam. A ta integrita se často tvoří právě v tom konfliktu s těmi danými poměry a v tom, že jim jako vlastně kriticky nastavuje zrcadlo. A mluvil mimo jiné vlastně i o schopnosti, o určité nepřizpůsobivosti nepříznivým poměrům. Zřejmě asi směl na mysli ty totalitní poměry, protože Pavel Kosatík tady, stejně jako v prvním dílu, často sáhl po lidech, kteří zažili nejrůznější, někdy tragické peripetie, co se týče nacistických režimů, vzdorování komunistickým režimům, věznění, o tom určitě ještě bude mluvit Pavle. A proto si myslím, že třeba ta mladá nebo nejmladší generace je trošku, když to přeženu, znevýhodněná, co se týče barvitosti životopisu. A já musím, Terezo, nezlobte se, musím teď vás se zeptat, jaké to je, když vy, na rozdíl od nás, tří břídilů v té knize uvedena jste, zároveň jako pravděpodobně úplně nejmladší člověk. Já vím, že to je strašný takhle se drsně ptá, vy to stejně nemůžete přesně říct, co se ve vás svářilo. Nicméně jsme tady v řečišti, což je termín, který jsem vzal z Kosatíka, on už si to nepamatuje, ale pokud píše o panu Karlu Skalickém, teologovi, tam použije slovo řečniště. Takže v tomhle řečništi si to můžu dovolit takhle drze se vás zeptat. Jistě můžete. Já neděkuju za pozvání, děkuju za zmínku v knize. A můžu říct ještě něco, co už tady zaznělo? Cokoliv. Výborně. Mně vlastně připadá, že vy jste nás neproblematicky celkem představil jako tři filozofy. Mně připadá filozof poměrně náročnější označení než inteligence. Inteligence na tom, jo, protože to myslím si, že jako filozof má v sobě silněji hodnotící, řekla bych, nějaký nárok, zatímco inteligence je pro mě člověk, který pracuje inteligencí, intelektuálně. A tam to začíná být zajímavý, protože zároveň tady zaznělo, že někdo neprošel nějakým tyglíkem nebo nějakou dokonce testem duchovnosti, jak to víte, ale můžeme přejít, ale vlastně mi připadá, jakoby současná generace třeba mladších lidí, byť mě je jako 40, takže se k mladým lidem úplně nepočítám, jakoby vlastně tady jí něco chybělo, protože nezažila nějakou dobu. A to samozřejmě tak je jako z definice. Na druhou stranu my žijeme v hrozně dobrodružné, zajímavé době třeba tím, že to slovo inteligence se posunulo už tím, že všichni, nebo že velká část společnosti začala pracovat inteligencí. Jo, takže vlastně se rozostřily ty tradiční kategorie. Myslím si, že se dokonce rozostřily ty kategorie třeba Hany Arendtové, o které se opírá Václav Němec v té předmluvě práce zhotovování jednání. Já jsem velký obdivovatel Hany Arendtové, ale vlastně s tím, to trojí vlastně rozlišení, s tím jsem měla vždycky problém, připadalo mi hodně schematické, hodně vlastně takové ponižující vůči práci a vůči řemeslu. Ale teďka je vlastně o to zajímavější, že je můžeme nově promyslet v nových podmínkách situace, kdy skutečně se to, co je inteligence, proměňuje s tím, jak se vůbec proměňuje forma doby. To znamená, že stále více lidí zkrátka pracuje slovem. A
tady mi to tady vlastně připadá, tohle i napětí, jako kdo tam smí být, kdo tam nesmí být, je vlastně, myslím o to, nebo není, je, myslím o to ožehavější. Tak to jenom k tomu prvnímu a k tomu druhému, jaké to je tam být. No, já samozřejmě ve mně taky to, co vy jste tady všichni popisovali, jako je známá věc dialektika, že jo? Když vám někdo řekne a to je česká inteligence, tak vy řeknete antitezi, no to nevím. Jo, to je, na to jsem psala disertaci, s dialektikou jsem velmi obeznámená, takže jsem věděla, že samozřejmě v momentě, kdy budu zařazena na tento seznam, tak přijde takový to, nevíme, jestli tam má zrovna tato osoba být, to je naprosto přirozené. A já jako v první řadě, takže jsem to vlastně já, tuhle dialektiku, o níž vy jste tři mluvili, snášela ještě na jako jiné úrovni toho zařazeného. Ale myslím si, že vlastně zase bych k tomu asi já si toho velmi cením, toho zařazení. A zároveň už jsem se ocitla mimo takovou tu fázi, kdy jsem měla pocit, že když mě někdo kritizuje, tak já musím dotyčnému vlastně dokázat, že nemá pravdu, nebo mu něco vymluvit. A když mě někdo chválí, tak zase jako si se bát a budu já vlastně schopna tomu dostát a projdu já tím testem duchovnosti. To si myslím, že tuhle otázku prostě vlastně si myslím, že bych si tím něco zkazila, i kdybych si ji kladla. Jo? Já vlastně se snažím reflektovat, jak velmi hezky říkám, Zdeněk Vašíček v tom krásném portrétu, prostě se snažím žít reflektovaně. A to, jestli se to někomu zdá jako dost duchovní nebo málo duchovní, nebo si by si třeba někdo za pár let řekl, že tam nemám co dělat, jako v pořádku. Jo, takže jsem s tím chci říct, že jsem k tomu přistoupila s velkým až takovým klidem, ale to už bylo po 2 letech ve veřejném působení, kdy jsem si ten klid jako nacvičila, až budhovsky bych řekla. Dobře. Václave, ty se hlásíš, nebo jen tak si brnkáš? Zneklidnilo tě něco, co říkala ten? Ne, mně se to moc líbilo. A jenom jsem chtěl říct, že samozřejmě, že ten obrat s tím testem duchovnosti byl vtip a že myslím, že souhlasím s tím, že vlastně, že ta schopnost reflexe je jakoby naprosto zásadní pro člověka myslícího, a tedy ať už ho budeme nazývat inteligentem nebo duchovním člověkem, ale byl bych hrozně nerad, kdyby ten duchovní člověk vyzněl nějak duchařsky. Jo? On taky, Patočka sám říkal, že se mu to slovo moc nelíbí, že mu zní jako dost duchařsky, a on, protože ono vyvozuje nebo vzbuzuje takové možná nepatřičné konotace. Jo? Tak já ještě bych chtěl říct, že myslím, že takovým základním vlastností toho intelektuála nebo duchovního člověka tedy by měl být smysl pro humor. Takže tohle byl vtip samozřejmě. Možná, že to tam Patočka nemá, teda smysl pro humor. Ale prý ho měl docela, tak já nevím. No já si myslím, že je to docela dobrý nápad s tím testem duchovnosti. A protože Pavel Kosatík dostal ten významný řád o vyznamenání od pana prezidenta, čemuž mu tady veřejně gratuluji, a byl bych rád, kdybyste mu zatleskali. To bylo vlastně takový dobrý, že by byly ty nominace od parlamentu a senátu, a pak by byl takový ten papírek, že jo, na který by se třeba plivlo nebo něco, a teď by se to zabarvilo fialově, červeně, zeleně, a podle toho, jestli by to bylo modrý, tak by prošel testem duchovnosti a potom by mohl dostat to vyznamenání. Víme, že většina těch současných vyznamenaných, alespoň tak většina lidí asi, kteří tady dneska sedí, měli dojem, že prošli testem, někteří by možná neprošli. A to je, myslím, jako skvělá jako situace, protože to ta společnost potřebuje. Potřebuje si srovnávat nějak ty měřítka, který se vyvíjejí, který se pořád měnějí, který se nějak posouvají. Prostě tohle, tak já tu knihu beru jako takhle, jako tu inspiraci právě k tomu duchovnímu pohybu, o kterém tady všichni mluví. Protože to je ten pohyb reflexe, bez kterého se vlastně ta společnost neobejde, protože by jinak umřela. Že? Jo, jinak prostě se zhroutí sama do sebe, skončíme u umělých inteligencí, které teda tu inteligenci v tom tvém smyslu
úplně v pohodě, si myslím, časem, jako za pár let jako vyřeší a nám vlastně už zbyde jenom ta duchovní rovina, jo? Ten osobní pohyb nějaký. A ten je, myslím, té knize daleko důležitější než to, jestli je to duchovní, inteligentní, nebo jaký. Ten osobní pohyb je ten duchovní pohyb. Mně se hrozně líbila v knize Terezině o Hegelovi ta pasáž, kde se vlastně mluví o tom, co je toto duchovno, že? Tenhle ten pohyb. Jo, tak to jsem si z toho zapamatoval, nemůžu citovat, bohužel, ale já to je, taky ne. Ale to je prostě ono. Tam jako to byla pasáž, která mě úplně jako bouchla do očí, protože na tohle jsme zapomněli, že tenhle ten pohyb, to proměňování sebe, to zjinačování neustále, protože ten svět se mění, lidi jsou kolem nás jiný a tak dál, tak ale my vlastně svědčíme o tom pohybu toho světa, ale nezanecháváme něco jako pevnějšího. Což teda si myslím, že ta kniha velmi pěkně shrnuje a je, tak ona má hezkou vazbu, je taková pevná, silná, že jo, takže něco pevného tady zůstává. Je to, vlastně z toho je docela radost. To bylo velmi dobré. Já jenom si všímám toho, že mi toho takže Pavla, modrá, Kosadíka, dobrý, díky. Prostě nepustíme vůbec ke slovu, protože už napsal takovou obrovskou knihu, ale nezlob se, Pavle, já ti musím položit tu úplně nejobyčejnější otázku, proč jsi vybral zrovna těhlech 50. Já ještě k tomu podotknu, že asi taky právě proto, že jsem v knihovně Václava Havla, tak jsem s takovým zadosti učiněním až vlastně kvůli svým osobním setkáním a zkušenostem, až dojetím, si povšiml, že řada těch osobností, ať mužů či žen, je tak říkajíc z chartovního, chartistického nebo dizidentského prostředí. A že vlastně všichni ti lidé tam jsou jaksi na straně dobra. Já si myslím, že v tom předchozím díle máš i lidi, kteří byli všelijak zapletení s komunistickou stranou, veřejně působili a tak dál, když to tady snad jsou všichni úplně jaksi režimem vyhazovaní, všelijak popotahovaní. Tohle to se ti tam radilo nějak náhodně, nebo možná se pletu? No, jsou tam režimem popotahovaný, ale jsou tam taky lidi, kteří se z mého pohledu nevyvíjejí úplně skvěle. Není to jenom přehlídka výtečníků, to, abyste nečekali nějaký panteon třeba, no, to určitě ne. Já jsem se snažil, aby toho mýho rozhodování zařadit, nezařadit bylo co nejméně. Nešlo se tam samozřejmě vyhnout, ale já jsem se snažil, aby se to co nejvíc dělo samo, to střásání. Já to pořád, za celý život mě nenapadla lepší definice týmí práce, než byla kdysi v té reklamě na finskou vodku. Bojím se, že už jsem to i tady říkal, já fakt jinou nemám. Oni říkali, jak to vyrábíte, a ta odpověď zněla, destilujeme. No, takže prostě já jsem na začátku měl těch hromad víc než 100. No. A teď jsem to tak pořád nějak porovnával a psal, a ono to k sobě ukazovalo a tím se nechci nějak vymlouvat, ale nechtěl jsem být v té roli, kdy jako strašně silně volím, protože by mě to přišlo směšný. No, a je to odpověď, já nevím. No, na mě působilo úplně přirozeně, když ty vlastně si všímáš lidí, jak si z literárního prostředí, literátů, filozofů, ale třeba objevné pro mě bylo, když si psal o panu Fajtovi, vlastně o té výtvarné scéně. Liboval jsem si, že se vůbec nevyhybáš vlastně těm kauzám, které jako by byly dodnes aktuální. Nebo když jsi psal o Jiřím Černém, tak jsem obdivoval, jestli vy se mnou budete souhlasit, vlastně to, že Kosatík nejen popisuje ty lidi, samozřejmě dokáže v odstavci vystihnout něco pro tu dobu typického. A v některých případech už i to, co zmizelo. A já s dovolením minule zazněly ukázky, přečtu pár vět jako ukázka. Těžko říct, bude-li někdy znovu sdělitelné, jak důležitým a obecně rozšířeným komunikačním jazykem se na celé půlstoletí stala populární hudba od chvíle, kdy do ní kdysi nastoupil Elvis Presley. Sdělení, kdo má rád jakou hudbu, se od té doby na celé tři generace stalo jedním z nejrychlejších způsobů rozehrání konverzace, zjištění, kdo je kdo.
Společným poslechem hudby začínaly a končily lásky, kamarádství. Platilo to dokonce tam, kde byla moderní populární hudba z ideologických důvodů zakázána. Kdo se nedostal na koncerty, trávil čas s uchem přivášlutým k zahraničním rádiím. Lidé na černých burzách skupovali desky a pídili se po každém řádku, kde se o své hudbě mohli něco dočíst. Tohle je medailo například Jiřího Černého. A já mám pocit, že ta tvoje knížka by mohla být takovým podáním ruky třeba příštím generacím, pokud o to budou mít zájem, o nějaký intelektuálky a intelektuály z dávného 20. a 21. století. A nakolik ty jsi skutečně bádal v archivech a nakolik ta kniha je pro tebe podstatná tvým osobním zážitkem, tvojí empirií? No, tak já doufám, že osobně je to hodně, což je taky teda vada toho, že teda někdo by radši, aby to bylo objektivnější. Já se snažím, asi i v jiných knihách, že jo, tak člověk používá historickou kritickou metodu, víme, co to je, musí si ty prameny zaponovat, aby dospěl k jakési, nebo aby dostal k jakému si ideálu objektivity, no ale ten, kdo jenom tady s tímhletím pracuje, tak podle mě škodí i sám sobě a i trošku těm lidem, protože čtenář si myslím potřebuje zažít taky subjektivitu toho autora, to znamená, on se musí odkopat, odkrýt, říct, na čem jemu osobně záleží. Já vím, že ty lidi to chtějí, možná nevím, jestli všichni, ale často se s tím setkávám a já sám to od autorů chci taky, takže bych byl sketa, kdybych nějak tomu hejbal, čili já se tam odkrývám tak zase, aby vás to pokud možno neobtěžovalo, že se občas dozvíte něco o mně, ale jako musí to být subjektivní. No. Já bych si přál, aby to naštvalo nebo nějakým tvůrčím způsobem podráždilo další a taky ty mladší lidi, a aby takových knížek vznikalo víc, oni určitě vznikají teď, a aby prostě bylo co konfrontovat, jo, protože no, zatím pořád máme spoustu témat, o který je jedna, dvě knihy, to je málo, musí jich být 10. Poznávali jste tam, pánové, některý, dámo, některý třeba lidi, který jste znali osobně? Porovnávali jste to, co píše Pavel Kosatík, vlastně se svou osobní zkušeností? A jaký to bylo? Tak já budu mluvit, protože budu muset za 10 minut odejít. A moc se omlouvám, protože bohužel jsem účastnit jiné akce, kterou moderuju, takže tam být musím. Já si cením toho, jak to Pavel dělá v tom právě, že to dělá za sebe, že to je osobní. Já i ten výběr beru jako osobní výběr. Je to prostě otisk Pavla Kosatíka a myslím, že i za to dostal vyznamenání, že jako vlastně z toho osobního otisku, a když to pojmenoval přesně, Jáchyme, že z toho osobního otisku ale zůstávají i ty obecnější charakteristiky a ty obecnější přesahy a možná dokonce i něco jako typologie, jako těch jako lidí v té společnosti. Takže v tomhletom osobním se vlastně najednou dokáže objevovat i to obecní, protože ne, že by to Pavel vyvažoval, ale ono vlastně v tom osobním, jako když vám to je blízký, nebo se s tím potřebujete nějak vyrovnat, tak tam z toho vystupují věci, které jsou nějak obecně důležité. Takže tam člověk cítí nějaký ten spor, nějaký ten zápas o to, co s tím vlastně jako mám dělat. Určitě jsem poznal Jiřího Černého velmi, velmi dobře. Ne, že bych se s ním potkával tolikrát, ale prostě z těch, já nevím, 5-8 setkání, jako intenzivnějších, je to prostě on, je to jako plastická osobnost, někdo, kdo rozevíral ten prostor jako toho přemýšlení o hudbě, který byl, ano, generačně jako důležitý, který byl důležitý i pro tu společnost v tom, že tady zůstal ten vliv té populární hudby jako něco, co je vlastně, tak použiju to slovo, duchovně důležitý, jo? Jako něco, co dokáže bourat společnost, je o tom spousta jako určitě krásných knížek. Já mám rád vlastně ten Deleuzovský postoj, který naznačuje, že tohle jsou ty proudy, které vlastně
hýbou tou společností, že to není ta velká politika, že to je něco, co je vlastně tady někde, jakoby nenápadně se to děje a ve skutečnosti to proměňuje ty společnosti. Takže já si velmi cením tohohle osobního přístupu, který samozřejmě má svoje limity, protože někdo řekne, je to subjektivní, je to měl tam být, ale to je přesně ono, kdy dochází k té debatě, kdy se ty věci rozebírají, kdy se ty věci problematizují a každý za sebe se s tím musí vyrovnat. Takže určitě to považuji za, no myslím, že už je to jako Pavlova metoda. Tak. Já budu rád, když budeš přijít. Z těch chyb, který to má, je tam třeba velmi málo žen. Já jsem o tom strašně přemýšlel. Třeba když jsem to tak vymýšlel na začátku, ještě dřív, než jsem se zeptal v deníku N, jestli by to nechtěli třeba vydat nebo tisknout, tak jsem si říkal, jestli by se to mělo udělat 50 na 50. Jo? A to, určitě by to bylo možné, tak to udělal 50 nejlepší. Všichni by tomu rozuměli a bavilo by mě to úplně stejně. Ale to, že těch žen je tam tak málo, vypovídá ne o tom, že jsem modrovou zdou. Domnívám se, že jim teda nejsem, ale že ta realita té společnosti je prostě taková. Mě to vadí. Já jsem si to vědomil na textu o Heleně Ilnerový, kde a schválně jsem to tam dal. Ona, já jsem ji velmi dobře znal a pořád ji mám rád. A ona, jak víte, tak byla taky skautka, starala se o různý ty turistický oddíly a o ty děcka. A má tam třeba větu, že za všechny svoje vědecké úspěchy by dal, že pro ně je cennější to, že byla schopná navařit 50 dětem na horské chatě třikrát denně. A to, když někdo bude číst, tak si řekne, tak to je nějaká teta nebo co? A proč to nepíše o chlapovi? No, ale to je přesně ten současný stav té naší společnosti, že my ještě zdaleka nejsme ve stavu, kdyby toto řekl muž, nebo srovnatelně často by to bylo od toho muže žádáno. Jo, prostě v tom našem světě i tady mezi námi pěti sedí žena, jenom jedna, je to, jako není to pořád, i pořád je to prostě mužský svět, je to výkonový svět, čili já jsem tu knihu vědomě takto postavil, protože se mi zdá, že to je ta realita, která mě osobně vadí, ale chtěl jsem ji takhle zachytit. No, tak možná třeba s tím nebudete souhlasit, nebo nevím, jestli je to v tomhle srozumitelný, ale zkus, no. Já mám. Tak vy jste se, ještě odpovím teda na tu vaši otázku, jestli jsem poznávala ty lidi a potom k ženám, jo, něco. Tak já jsem ty lidi tam určitě poznávala, ale možná řeknu něco, co jsem asi v nějaké obměně už řekla minule, že mi připadá obrovsky cenný na Pavlových knihách vlastně, že je to taková klišé, řeknu, pestrost v jednotě, kterou velmi často ti jednotliví autoři taky v nějakém ohledu stělesňují a myslím si, že pan Kosatík to taky velmi často zdůrazňuje, že pro něho je, a to je už jako nesamozřejmý, jo, ale v nějakém ohledu zdá se mi, že je pro něho intelektuál člověk, který se vyznačuje určitou všestranností a aspoň já to tak interpretuju a mně je to vlastně nesmírně blízké a v tomhle ohledu, když jsem předtím v tom prvním stupu trošku hájila vlastně sebe nebo generaci jako mladších lidí, kteří neprošli nějakými zkouškami, tak třeba tady bych skutečně řekla, že si jako nesmírně cením a i na tom minulém svazku jsem si to uvědomila, jakým způsobem ta doba pokročila v té specializaci a i proto myslím taky v určitému ochuzení inteligence. Jo, že tam byli lidé, chemici, že jo, kteří zároveň prostě studovali nebo vystudovali latinu, řečtinu zcela přirozeně. Tady je taky ještě máme, ale zkrátka, a proto myslím, že tam jsou, teď vůbec nekomentuju sebe, ale tenhle posun je tam vidět a zdá se mi, že je cenný, že to Pavel Kosatík takto zachycuje jako nějakou vlastně sílu inteligence, být všestranný a neuzavírat se do jednoho typu aktivity, myšlení, oboru. Tak to mi ale vlastně spíše to jako rozbíjet tuto oborovost, což je něco, co vlastně i když dneska to zkusíte na veřejnosti, tak jako se velmi snadno dostanete do problémů i dneska. Což je zároveň jako v pořádku, ale myslím si, že je to nějakým smyslu jako silná stránka té knihy.
taky mi připadá pro tenhle svazek důležitý, že tam jsou opravdu lidé, kteří ještě žijí a kteří mi velmi často, a teď nemluvím opravdu o sobě, ale i o těch starších lidech, kteří tam jsou, tak se ty lidi na veřejnosti, ať už svým vlastním působením, ale i působením veřejnosti, stávají se z nich klišé. Oni vlastně, my je máme nějakým ohledu zkategorizovaní a oni často jako už taky odpovídají jako vlastně na tu, neustále jsou ve vleku té kategorie nebo té přihrádky, kam jsme si je zařadili. A plastičnost těchto esejů vlastně toto rozbíjí a myslím si, že v tomhle ohledu rozbíjí opravdu jako problém současnosti, kdy jako v té rychlosti my nemůžeme jinak, než brutálním způsobem zjednodušovat a ty lidi si také zjednodušovat a vlastně odličťovat tím. Jo, to znamená, potom řekneme, jo, tenhle je pro tamhle to, tenhle je proti tady to, tenhle je tady ta ideologie, tenhle je tamhle ta, ten píše tam, tenhle píše onam. A vlastně už to jsou skutečně jako odličtěné nějaké nálepky něčeho. A tady se vlastně ukáže, jakým způsobem, jakou cestu ty lidi mají a jakými zkouškami třeba jiné duchovnosti, třeba ještě existují jiné, procházely, vím, že to byl vtip, nebo neprocházely, a nemáte zač. Takže to mi připadá vlastně nesmírně silná stránka té knihy a proto mi vlastně tento svazek připadá taky tak mimořádně důležitý i nakonec tím, že může otevřít naprosto tu přirozenou debatu, kdo tam vlastně měl být a kdo tam nemá být, nebo já nevím, co všechno se kolem toho může vést za debaty. To je fascinující, tohle bylo hodně. Ale mě utkvěla jedna věc, kterou nevím, jestli jsem dobře pochopil z toho, co jste říkala. Jste snad naznačila, že ta jakoby mladší nebo ta nejmladší generace, na rozdíl od těchto starších generací, které procházely těmi například totalitami, je dnes vlastně daleko odtrženější, řekněme, od lidí. Nemá tedy za sebou takovéto havlovské tu být v pivovaře, tu být v kriminále, tu někde v bytě smolit petici, být vlastně pořád mezi lidma, ale je tady určitá jaksi otrženost. Rozuměl jsem tomu tak dobře? Možná, že jste to trošku posunul, ale myslím si, že šťastným směrem. Já jsem vlastně hovořila, možná jsem vycházela i ze své zkušenosti filozofie, která se hodně specializuje a vlastně, ale to jsou všechny jako obory, zkrátka chcete-li být výkonný, tak specializace je ta cesta. Jak být dobrý, jo? Nebo my si to aspoň myslíme, jo? Omezit se co nejvíc a ovládnout jedno pole dokonale. A myslím si, že se ale ukazuje, že skutečně jako nám potom toho chybí hodně. A že ta inteligence je v nějakým ohledu všestranná, že je třeba zatáhnout nebo vtáhnout do hry nejenom technickou, ale i umění a podobnou jako jiný ještě typ vnímavosti. Ale to, co jste říkal vy, to si myslím, že v tom taky hraje obrovskou roli. Tak my máme, proto jsem ze začátku říkala o formě doby. Jo? Ta se skutečně, myslím, digitálními médiemi proměnila. My vlastně nejrozmanitější aktivity od nákupu po intelektuální práci, po sledování filmu, všechno děláme v jednom počítači. Jo, to znamená, že se strašně sjednotil i náš každodenní život. My můžeme, nemusíme už chodit ven, všechno si odžít vlastně v počítači. Takže v tomhle ohledu paradoxně jsme stále online, ale možná odpojení od života. Ano, v tomhle ohledu naprosto souhlasím s tím, že tito lidé v té knize starší generace byly podstatně více takzvaně ušpiněni životem, myslím, než my i zkušenostmi. Občas se hovoří o digitálních médiích jako o blokátorech zkušenosti. Takže že vlastně technika je tady od toho, aby jsme nemuseli zakoušet svět, což s čem pomůže a usnadní žití, ale jestli pak žijeme, je otázka. No. To by mě v životě nenapadlo, že pod tího vašich slov budu vzpomínat na Krym jako na bezvadnou věc. Byl jsem s lidma.
ale já právě Petře... Já se omlouvám, už budu muset odejít. Jenom k té debatě, jenom velmi stručně, protože pak budete pokračovat. Tady se nedávno křtila kniha Zapomenutý deník od Jiřího Koláře z roku 57-58. Ta kniha je fascinující právě v tom, že ukazuje Koláře jako navýsost duchovního, teda intelektuálního člověka, který samozřejmě netvořil jenom proto, že ho něco jako napadalo, ale i proto, že se propadal do těch různých intelektuálních světů od výtvarného umění přes literaturu, politiku, ale přes hudbu. Jako ten deník je fascinující v tom, co on všechno naposlouchal, co všechno denně slyšel, co ho vlastně v něm rezonovalo, co v něm nějakým způsobem vytvářelo další a další inspirace, ta neustálá imaginace nepřichází jen tak z něčeho. Jo? A tohle je, myslím, něco, na co narážela Tereza. Jo, tady ten intelektualismus v tom širokým slova smyslu, ta totální otevřenost, která ale je nakonec zase znova prací, protože on to všechno zpracovával a nějakým způsobem to se zase z toho snažil něco vytvořit. Tak to je něco, co nám opravdu možná chybí a není to možná jenom kvůli té technice, ale i kvůli tomu, že ten svět je už tak komplexní, že to vlastně nestíháme, nejsme schopni. Jo, ale tyhle ty vrstvy, pokud zmizí, tak zmizí ten intelektuální život. Já moc děkuju, mějte se fajn. Děkujeme, Petře. Byly to podstatné vstupy a zanechali nás spousta materiálu k dalšímu přemítání. A já vlastně jsem si dovolil připravit další kratičkou ukázku a vlastně já jsem neodpověděl na tu otázku pořádně, zda jsem v té knize potkával lidi, které jsem znal. Já jsem zažil osobní takový šok, protože já teda na rozdíl od přísedících nejsem filozof. Na pozvánce deníku N je napsáno, že jsem básník, takže můžu blábolit na rozdíl od vás. No, dobře, ale jenom vám chci říct, že já jsem v 17 letech chodil na kurzy filozofie, budu oříšek pro vás možná, a to jsem chodil právě k Juliu Tomínovi na jeho bytové semináře. A tady vidím Martina Palouše, ten ho jistě také znal, ale zároveň si myslím, že cena té knihy je mimo jiné v tom, že vlastně osobnosti, které jaksi mizí v tom tečení Godov, jak říkají Rusové, v tom úběhu času, tady zůstanou díky knize Pavla Kosatíka a jedním z nich bude Julius Tomin. A já jsem si teďka pro vás připravil maličký test, přečtu zase odstavec z knihy Pavla Kosatíka a myslím si, že neuhodnete, o kom je. Být Československo v druhé polovině 20. století normální zemí byla by asi prožila konformní život v nejlepším smyslu slova. Stala by se buď dobrou novinářkou nebo spisovatelkou, občas provokující, ale ve výsledku slavnou. Skoro jistě nejenom v českém, ale i v mezinárodním měřítku. Dopadlo to jinak. Systém ji spotřeboval krutě rychle a zanechal ji pozůstalým jako předmět sporu. S jednou z největších bojovnic s komunismem si dnes nejvíc nevědí rady nikoli postrudí, ale někteří nejpřednější antikomunisté. Ani ženy, jako by si nebyly jisté, jestli se k ní hlásit. Je pravda, že v tom vesměs mužském světě, ve kterém žila, přijímala mužské metody boje místo, aby zdůrazňovala svou odlišnost. Chápu, že tenhle odstavec může být oříškem a je to z textu o nedávno zesnulé Petrušce Šustrové. Můžu. Já jsem rád, že jsi zmínil to Julia Tomina. To je zrovna příklad jména, který možná fakt asi není notoricky známý a mně se to hodí, abych na tom malinko ilustroval ten subjektivní přístup. Já jsem byl relativně málo let a hlavně jsem nežil v Praze, když on začal s těmi bytovými semináři, na který vy mnozí jste určitě chodili, ale mě strašně ovlivnil můj život tím, a já jsem to tam tak trošku popsal, on když emigroval ven, tak se z toho dochoval bezprostředně potom natočený záznam, asi někdo ze Svobodné Evropy čekal za tou hranici a vyspovídali ho. A on jak chudák byl emotivní a oni ho tam jako drtili ještě do poslední chvíle, chtěli mu sebrat diplom, aby vypadal na západě jako teda nevzdělaný ňouma a jinak ho popotahovali a tak on tak celý zadechanej to tam popisoval a z toho
i pro mě tehdy bylo tak těch 17 nebo 18, myslím, tak já jsem z toho pochopil, co to je to rezident. Já jsem to pochopil tam dřív, než od Václava Havla, který tehdy, nebo ke mně to nedošlo, se neprojeval. On tam třeba, oni chtěli, aby zastavil, zacouval a on řekl větu, a to je ta věta, já jedu jenom dopředu. A to je pro mě, pro vás možná bez výhledu, ale tohle je prostě jedna ze stavět, který já si budu pamatovat spolu s Shakespeareovým sonetem 660 a takže to je to osobní na tom. No. Václave, ty jsi tam měl taky takové nějaké osobní setkání. Ty jsi tu knihu přečetl z nás pravděpodobně nejpodrobněji. No, to nevím. To bych se neodvažoval. No, protože já jsem ji dostal například teďka do ruky. Ani není moje. A ke svému úkolu, což je moderování dnešního večera, jsem měl k dispozici akorát toto. Ne, tak samozřejmě mě zajímalo číst o lidech, který jsem sám poznal. A když jsou tam někteří filozofové, že jo, ke kterým jsem měl blízko, jako třeba Erazim Kohák nebo Jan Sokol, a podobně v tom minulém díle, že jo, třeba Ladislav Hejdánek a další, tak vlastně to pro mě bylo hodně zajímavý číst, protože od těch lidí, ty lidi znám, jsem znal nejenom osobně, ale i vlastně jejich myšlení. A hrozně mě zajímalo, přiznám se, jak si Pavel Kosatík poradil s těma filozofickýma myšlenkama. A myslím, že si s ním poradil dobře. A mně se líbilo vlastně vůbec ten styl psaní, že se tam vlastně čtenář často bez varování úplně uvede jakoby do jádra toho, čím se ten člověk zabýval. A to se tam, myslím, i u těch filozofů daří dobře vystihnout. A tak se to vždycky jako zajímavě mísí s těmi peripetiemi těch životních příběhů. A ten výsledek je takový jako velmi, je to plný takový napětí vždycky. A musím říct, že ty postavy i to jejich myšlení z toho vycházejí velmi plasticky. A souhlasím s tím, co tady bylo řečeno, i jsem to sám uvedl v tom úvodu, že nedovolí jim Pavel Kosatík těm osobám, aby stuhly nějaký monumenty toho národního panteonu. Jo. Jsou tam předvedeni i s těmi lidskými, řekněme, slabostmi. Jak už bylo řečeno, nejsou to vždycky jenom ve všech hledisích kladní hrdinové, ale kdo z nás je, že jo. A takže tohle se mi na to moc líbilo, takže třeba tento zpracování Erazima Kuháka, myslím, že je tam velmi pěkný, nakonec i toho Jana Sokola. A pokud jde o ten subjektivismus, tak myslím, že my filozofové jsme ti poslední, kdo bychom tohle zrovna měli kritizovat, protože jsme si dobře vědomi toho, jak ty kategorie subjektu a objektu jsou velmi ošidné. A že není, že žádná objektivita vlastně neexistuje. A pokud existuje, tak jejím podmínkou je samozřejmě subjektivita, protože žádný objekt by bez subjektu nikdy nebyl. Takže mně se moc líbila i ta vlastně poznámka. Všiml jsem si, že je to tam víckrát, zejména pokud jsou tam pojednány ty postavy historiků nebo i toho Karla Skalického nakonec, že se tam právě ten jejich subjektivní přínos, vstup a perspektiva, že se tam hodně zdůrazňuje. A myslím, že tam je i citovaný ten Skalického výrok, jakože subjektivitu člověk nesmí popírat, ale musí reflektovat potom. Jo? Čili jako je to něco, co samozřejmě, že pokud je člověk poctivý, tak nemůže popřít, že ten jeho vstup, perspektiva je vždycky jakoby subjektivní, ale to neznamená jenom subjektivní. Prostě my jsme zvyklí o tom uvažovat takhle vlastně hloupě. Takže samozřejmě, že proto třeba Ladislav Hejdánek, který byl pojednán v tom předchozím díle, tak rozlišoval subjektivní a subjektální, aby ukázal, že prostě ta perspektiva té subjektivity je naprosto zásadní, protože my nikdo nemůžeme vyskočit ze své subjektivity a podívat se na svět jakoby zvnějšku z nějaký objektivní perspektivy. A mně se líbilo, že to tam prostě v té knize je přiznáno i při pojednání vlastně těch osob a že i ten výběr je subjektivní, takže ta otázka jako proč zrovna tam jsou zařazeni tihle, nebo oni mě vlastně vůbec, musím říct, že mě skoro ani jako netrápila, protože si myslím, že právě je to nějaké jako přiznání autora k tomu, které postavy pro něj jsou důležité a to mi přijde jako vlastně zásadní pro tuhle knihu. A kdyby náhodou někomu tam někdo chyběl, mě tam třeba chyběl Patočka, ale
Tedy vlastně může se těšit na další díly, já doufám teda, jo, že to jako, pokud tam někdo ještě nebyl, tak se tam třeba ještě objeví v těch dalších dílech. Jan Patočka ten byl, což vlastně trošku možná naznačuje, jak ta koncepce se tak jako opravdu neorganizovaně rodila. On ten úplně první díl vyšel už před mnoha lety, v nakladatelství tehdy, myslím, Mladý Frontě. No prostě na pokračování to vycházelo v Respektu a tam bylo těch profilů taky asi 50 nebo 80 a začínalo to jako relativně hlubokou historii až někde u Jaroslava Gola, chudáka. A došlo to k Magorovi, k Václavu Halovi a tak, ale tam původně měly být hlec, který ty jména, který třeba čteme tady, ale já jsem tedy nemohl. To prostě v tom týdenním, jako tohle taky nevznikalo, to by nešlo psát v týdenním tempu, to snadno odhadnete, že to, prostě zde sedí Václav Bělohradský, no Václava Bělohradskýho nejde napsat za týden, že jo. No, a nikoho v té knize, takže prostě bylo to... Já ještě, jestli můžu chvilku... Ale jestli můžeš chvilku zmlknout, no klidně, protože já mám připravenou další ukázku. A jak, dejme tomu subjektivita, Kosatíku výběr, osobní výběr, ale já obdivuju tohoto subjektivního pozorovatele, výběrčího i pisatele, ještě kvůli jedné věci. To je subjektivita, která ovšem musí být opřená o dokonalou znalost letopočtu, jmen dětí, míst zaměstnání, perfektní pohyb po časové ose, a to pro mě, pro básníka, je velice těžké, chápete. Nicméně, kdyby v této knize byla jakákoliv chyba, sesype se na tebe roj kritických sršňů. A já si myslím, že tato vyloženě detektivní práce, protože všechno na tom internetu není, to je, myslím, věc, kterou nedokážu si ani představit, kterou ty v těch knihách podnikáš. K tomu musí být nějaký zvláštní talent. Prostě. Chuť se dozvídat. Strašlivá palčivost nahlížet i do detailů. To souvisí s těmi prameny. Já jsem předtím neodpověděl, ty se ptal na archivy a tak dál, ale já jsem na začátku měl nejrůznější zdroje, snadno si to představíte, ale pak jsem docházel k tomu, že fakt musím mít ty, které jsou verifikovatelné. V té kapitole o Jiřím Černým, který tady byl dneska několikrát zmíněn původně v novinách, já jsem tam použil větu pro něho nelichotivou, kterou mi řekla jeho dobrá známá, která byla u určité věci a já jsem, protože jsem ji dlouho znal a věřil jsem jí, tak jsem to opublikoval a sesypalo se na mě desítky lidí naštvaných a já jsem pak pochopil, že právem a říkal, že to není pravda a já jsem to neměl jak dokázat, protože ta žena mezi tím, ona už nežije prostě. Šlo o to, kdo přivedl na balkon Kryla s Gotem a já jsem měl špatnou informaci a tak jsem to prostě udělal chybu. No a tak jsem prostě došel k tomu, že bych měl vycházet z těch publikovaných zdrojů, aby teda, když mi někdo řekne, že je to blbě, tak ne alibisticky, ale abych měl nějakou pevnou oporu. No. A z toho, že exaktní přístup je ti také vlastní, usuzuju, když přečtu například tvůj medailon o Jiřím Grigarovi. A to bude vlastně poslední ukázka z té knížky. A potom si myslím, že je čas pro vaše dotazy, pokud máte zájem. Hodina utekla. Grigar popisoval vesmír jako Eldorádo poznávání bez hranic, jako svět, který nemá žádný střed ani osu, přesto však není chaotický, je spočítatelný a tedy při jisté úrovni informací také předvídatelný a zároveň plný fascinace. Světlo v něm svítí klidně i za roh, protože podléhá gravitaci. Poletovala v něm čísla, která si nikdo neuměl představit. Velký třesk nastal před 14 miliardami let, planeta Země zanikne za 5 miliard let. Slunce má teplotu 15 milionů stupňů Celsia a tak dál. Lidé se s Grigarem učili uvažovat v kvadrilionech a vůbec nevadilo, že jim to šlo stěžka. Informaci, že měsíc se vzdaluje od Země tempem 37 mm za rok, nebylo možné nijak využít, přesto bylo fascinující to vědět. Byly to nejsložitější myslitelné věci.
Grigar se je však snažil vyprávět srozumitelným způsobem. Věřil zřejmě s klasikem Ernstem Rutherfordem, že žádnou teorii nelze brát vážně, dokud jí nedokážete vysvětlit číšnici v hospodě. Pavel Kosatík, a teď je řada na vás. Dobrý den, moje jméno je Martin Uhlíř. Já mám dotaz na pana Kosatíka, že vedle té obrovské plejády krásných knížek, tak máte v uvozovkách na svědomí i výborný seriál České století, jehož jste spoluautorem, který byť uběhla zhruba 10 let od premiéry, pokud se nemýlím, tak stále na e-vysílání a já se na něj dívám s 10letým nebo s 12letým synem a diskutuji s 80letou maminkou, takže to je napříč generacema, věřím. A k tomu dotazu, když by hypoteticky jste natáčel další dva díly o 0. a 10. let české demokracie, které momenty byste si vybral? Děkuji. Tohle je pro mě zajímavá věc, ani netušíte jak, protože asi před dvěma měsíci přišla taková malá soukromá produkční společnost a řekli ne, že český století dvě, to je samozřejmě nesmysl, ale velice rychle jsme se shodli na tom, že tak, jak my s tím Sedláčkem tenkrát, nebo já jsem nebyl schopen vnímat polistopadovou dobu jako dobu historickou. Já jsem v tom dlouho neviděl události. My jsme i tehdy přemýšleli, není to škoda skončit tím rokem 92, něco z té pozdější doby. A vím, že jsme si říkali, tak vstup do Evropské unie z toho drama nejde udělat, to se zúřadovalo víceméně. No ale teď je to 35 let a já najednou, nevím jestli bodů, ale dramat, tam vidím mě úrekon, takže mě z hlavy napadlo, nevím kolik dílů, to je jedno, ale je to tam. Prostě celou tu dobu, já jsem si v 90. letech myslel, že Rusové hlupáci vyklidili střední Evropu. Omyl samozřejmě, celou dobu jsme je zajímali a projevovalo se to těmi způsoby, které posléze ve Vrběticích a všude možně vrcholily útoky na stát, nezačaly až, jako myslím tedy pokusy o uchvácení státu, to nebylo až s Andrejem Babišem, ale taky to mělo ty mezikroky s věcmi veřejnými a já nevím, s jakými politiky. Takže mě baví ta představa, že bychom to tomu současnému vedení České televize nabídli a určitě to uděláme. Je to nepochybně donkichotský projekt, šance nejsou velké, za rok jsou volby a jeden z podstatných dílů, minimálně jeden, musí být o tom Babišovi a to tak, že pořádně, abyste měli smysl, nebo abyste cítili smysl na to koukat. No, takže je vtipný, že se na to ptáte, protože teď to řešíme. No. Já mám takový dotaz Martin Viktora. Pavle, jak to je vlastně ty politiky, politici, česká inteligence a politici? Jaký je vztah k politikům jako k české inteligenci, jestli tam patří hodně politiků? Nebo... No, ono jich tam pár je, jako nevylučuje se to, nebo proč by mělo, nebo nevím, jak moc vtipně si to myslel. Ono zase, já jsem zase kdysi napsal knížku Čeští demokraté a tam byli soustředěni politici. Já jsem si původně myslel, že to bude nějak jako oddělit ty lidi, kteří měli ty funkce a moc a pak ty lidi toho vlivu neformálního, jako jsou teda zjednodušeně řečeno intelektuálové, ale ono se to často, jak víte, spojuje, prolíná, takže tady ke konci jsem na to víc a víc rezignoval a snad to nevadí, no, že jsem to jako neudržel na těch striktně oddělených opratích. Zdálo se mi, že by to mělo být i takhle. Takže se mě to prolnul, no, nevyloučilo se mi to. Ondřej Jonáš, já bych navázal na Martinovu otázku. Těším se, údajně píšete knihu o prezidentu Edvardu Benešovi. A na tu se těším hodně, protože mě dost leží jako v žaludku. A chtěl jsem se vás zeptat, všichni jsme
v zajetí našeho prostředí do určité míry. A do jaké míry si myslíte, že se to prostředí kolem nás mění k lepšímu, tak aby umožňovalo trošičku lepší realizaci a potenciálu toho lidského kapitálu, který zde bez pochyby je? To je otázka pro filozofy, na to jsou tady kompetentnější lidi než já, tak já to po svém zodpovím a vy mě prosím doplňte. No, nikdy v minulosti nebylo tolik možností, jak poznávat uskutečňovat svobodu, jako je teď. Čili z toho vlastně nejzákladnějšího důvodu k tomu frflání si myslím, že fakt není důvod. Odpovídám aspoň trošku v duchu té otázky. Já jsem šťastný pořád, že žiju tuhle tu dobu a každý den usínám nešťastně s tím, jakých kontaktů jsem zase nevyužil a jaký bohatství lidí jsem prostě nedokázal aspoň nějak zodpovědět nebo pomoct nakypřit někde nějaký vztah a tak dál. No, já žiju s tím pocitem, že ten svět je nekonečně bohatý a dobrý, kromě toho, že je taky zlej a špatný, to vždycky musí jít oboje ruku v ruce, ale to první jako převažuje. Tak teď to uveďte na pravou míru, jestli vás můžu poprosit. Ne, já to nemůžu vůbec uvést na pravou míru, jo. To je, myslím, hodně obecná otázka, jestli jsem to správně pochopila, jako jakým směrem se vyvíjí, jestli k dobrýmu spíš, nebo ke špatnému, nebo v jakém poměru. To je, myslím, moc jako velké měřítko na mě a já se tady jenom jsem schopna připojit k tomu, co zde zaznělo proti tomu frflání, taky bych řekla, že je to svět. Myslím si, že je to svět, v kterým jsme všichni trochu dezorientovaní. Myslím si, že se opravdu mění mnoho toho, jako ať už jako politický půdorys, technologický půdorys, demografický půdorys. Jo, prostě na tolika úrovních společnosti se skutečně ta doba mění. A oni vždycky, i filozofové, když hovořili a reflektovali dobu, tak měli dojem, že žijí v přelomové době. A možná teda je to taky ode mě jenom naivita, když si myslím, že žijeme v přelomové době, ale i já si myslím, že žijeme v mnoha ohledech v přelomové době. A myslím si, že právě, a tady bych se taky připojila, že ta doba nám nabízí spoustu ohrožení, ale taky spoustu možností a že v nějakém smyslu snad můžeme i o ní spolu rozhodovat. Ale možná chce ještě Václav Němec k tomu něco jako filozof podotknout. K filozofii dějin. Mě je vždycky takový žinantní se vyjadřovat k takovým velkým otázkám, ale jako on je to vždycky, ten dojem je velmi subjektivní, že z té doby, ve které žijeme, a hodně taky souvisí s naší historickou pamětí, protože záleží, s čím to člověk srovnává, že jo, to, v čem dneska žijeme. Naštěstí nevíme, co nás čeká, takže možná proto si můžeme dělat i spoustu iluzí, kdybychom to věděli, tak třeba bychom věci viděli jinak a historici to třeba zpětně budou vidět jinak. Jo. A já souhlasím, že žijeme v přelomové době, ale žijeme v době vlastně jako nějaký krize nebo polikrize, že jo, která na nás jako se projevuje se vlastně na mnoha stranách a mnoha oblastech. A já bych k tomu, co tady bylo řečeno, tak bych snad jenom dodal, že se mi zdá, tady bych navázal na Terezu, že vlastně ten vývoj obrovský technologický, kterýmu čelíme dneska, takže trošku pořád jakoby zatím zaostává, a zase bych se tady počil Patočku, ta péče o duši. A nakonec to je to, co Patočka analyzoval už v tom 20. století, jakože ten technický vývoj přece jenom předbíhá ten vývoj na úrovni těch lidských niter a duší a ty jejich osobní zralosti. No a problém je, že my můžeme jako očekávat pokrok v oblasti, řekněme, vědy a techniky, ale takovýto pokrok neexistuje v oblasti, řekněme, těch ve vlastním smyslu lidských dějin, kultury, politiky a
toho, co jsem tady nazval trošku nadneseně zase s prominutím tou péčí o duši. Jo. A to si myslím, že je nějaký základní úkol, před kterým dneska stojíme. Tomu bychom měli věnovat možná nějakou jako větší pozornost. Ale jak říkám, já sám v tuhle chvíli jsem si velmi nejistý, jak ten vývoj půjde dál, protože čelíme na druhé straně obrovským rizikům, jakým jsme za těch posledních asi 35 let nečelili, hlavně těm bezpečnostním, myslím, jo. A víme, že budou volby za týden ve Spojených státech, které rozhodnou o mnohem a třeba i o vývoji na východní frontě na Ukrajině a můžeme za půl roku tady sedět a situace může být mnohem třeba černější, ale možná, že i mnohem lepší a to já nedokážu předpovědět, protože základní poučka z filozofie dějin, z novověku a z moderní doby je, že neexistují zákonitosti dějin, dějiny nemůžeme předvídat a závisí to na interakci mnoha subjektů v těch dějinách, které jsou pro nás nepřehledné, takže žádné zákonitosti dějin, prostě žádné předvídání, žádné prognozy, ale určité trendy možná a rizika se předvídají a na ty bychom se měli připravovat. No, myslím, že to bylo skvělé a vyčerpávající. Jsem rád vlastně, že se dotkl té Ukrajiny. My všichni jsme si už na to zvykli, ale tady jsou skutečně síly, které poprvé v historii mají namířeny ty atomové pumy, které skutečně nás chtějí zničit. A já si myslím, že v tom velikém nás je i ta Česká republika. A vlastně já jsem pořád rád, a že to můžu říct i tady na tom pódiku v knihovně Václava Havla, že my máme demokracii. A já jsem si tady v knize, kterou teď vydal Pavel Kosatík, našel jednu definici, abych taky končil tou knihou. Eticky je demokracie zdůvodněna jako politické uskutečňování lásky k bližnímu. T.G. Masaryk. A chci říct, že kniha je tady k dispozici a autor též. Já děkuji. Mám ještě něco říkat? Nebo ne, už se končí. Taky jsem si to zatrhla. No jistě, je to krásné. Já jsem tady za Deník N., který tu knihu vydal Pavlovi, teda respektive obě knihy, shodou okolností jsem editorem obou těch knih a zároveň editorem názorové rubriky Deníku N, mé jméno Libor Stejskal, a připadl mi úkol, abych tu knihu pokřtil, což jsem nikdy nedělal. U nás se nekřtí alkoholem, alkohol my si necháváme pro sebe. My křtíme tím, co považujeme za důležitější a daleko zajímavější, a to jsou noviny, které vydáváme. Takže mi dovolte... nic. Já tu knihu takhle pokřtím. Knihu křtím tě na knihu.